V Muzeu policie České republiky byla slavnostně zahájena výstava Policie v zahraničních mírových operacích, která dokumentuje pobyt a působení našich policistů v zahraničních mírových misích. Na ty už příslušníci policie České republiky výjíždějí 10 let a za tu dobu si ve světě vydobili výjimečný respekt a úctu svých zahraničních kolegů. To ostatně také na zahájení výstavy ocenil ministr vnitra Radek John. Já jsem si udělal obrázek přesně ve chvíli, kdy se mluvilo o škrtech v rozpočtu a kdy se objevila varianta omezení misí. A kolik lidí intervenovalo z České republiky i ze zahraničí, neboli tam byla vidět ta síla, to, jak nám dělají dobré jméno. A ta vizitka České republiky, kterou nám tam vystavili, je taková, že jsme nakonec rozhodli, že opravdu to neomezíme. A to je vlastně pro ně ta největší pochvala. Účast našich policistů v zahraničních mírových misích je velice dobře hodnocena jak Organizací spojených národů, tak Evropskou unií. V současné době příslušníci policie České republiky působí v řadě zemí světa a pomáhají v místech, která jsou politicky a bezpečnostně nestabilní, obnovit pořádek a nastavit bezproblémové fungování místních bezpečnostních složek. Tuto práci policistů ale není běžně možné vidět, přitom je velmi důležitá pro bezpečnost u nás doma a v celém západním světě. Samozřejmě je potřeba toto prezentovat, stát to stojí nějaké peníze minimálně na provoz a vůbec přípravu výcvik a je to dobrá věc, jak bylo řečeno už jedním z mluvčích na zahájení výstavy, děláme vlastně sami pro sebe do budoucna, si zajišťujeme bezpečnost a lepší život pro nás tady v západním polokouli světa, tím, že se staráme o to, jak to bude vypadat v budoucnu v těch postkonfliktních oblastech a zemích. Výstavu uspořádal odbor policie, který se o zahraniční mise stará při příležitosti 10. výročí prvního výjezdu našich policistů do mírových operací. Návštěvníci se na ní seznámí s tím, jak policie v oblastech, kde je to třeba, působí. K vidění jsou zde především fotky. Především fotografie, které monitorují a popisují, přibližují návštěvníkům činnost policistů v zahraničních mírových operacích. Potom dále různá vyznamenání, které taky mohou policisté obdržet v zahraničních misích a zejména jejich výstroj a výzbroj, která je důležitou součástí jejich působení, protože se v mnohých částech liší. Například je zde k vidění netradiční pouštní policejní uniforma. Doplňme, že výstava potrvá jen do 19. prosince a to, co je na ní možné vidět, skutečně stojí za to.